Čus se zase videjka, dneska švědejka z dalšího Minecraftu, z dalšího, jak vyslyšíte, Draka, Mapy a Maky, tady jsou taky. Čusík. Dneska lidi, budeme pokračovat dál, dneska se podíváme na misi, co se nám tady odemkla hned nějak minule na konci, že máme prejít na nějak, to jsem nechtěl udělat, nevadí. Takže tamhle máme nějakou prej pirátskou loď, máme dokonce i na mapě vyznačení, kde to přesně je, takže Maky asi nějak pomalu, ale jistě vyleď nahoru. Jo, ačka, já si to nepamatuju. Jo, dobrý, letíš, to je hlavní. No, kam jdeme? A máme letět tímhletím směrem, jo. Okay. Takže se musíme koukat přímo před sebe a měla by to být prostě nějaká pirátská loď, na který evidentně asi prostě budou piráti a máme se asi nejspíš o ně postarat, takže asi budeme po nich střílet nějaký ty firebally nebo nevím co, jako uvidíme, těžko říct. Já se ještě furt nechám dát tu mapu u sebe, protože ono to je takový ošemetný, protože buď letíme přímo k ním, nebo ne, no prostě chápete, to je takový prostě na prd. Nicméně, díky moc za to, že se vám ta série líbí, hned na začátek první díl byl fakt super a pokud byste chtěli pokračovat, tak prostě samozřejmě lidi hoďte prostě like, ať vidíme, že se vám to teda líbí. Jinak, hele, čuš na to, to není pirátská loď, to je jaká základna. Jo, no. To divný. A opravdu máme letět sam. Jo, mám to vyznačení na mapě. A najednou jaká divná hudba. Okej. Okay. Oni mi ho chytli! Oni mi chytli draka. No, nesmíš se... Dobře, dobře, takže nesmí... Jo. Pozor, tak ona to je vesnice nějakých lidí, kteří chtějí chytat draky, jo. A jak to máš jako zabít, když... Musíš prostě potom střílet. Pokoušej se o to, já to teda taky nedávám skoro. Já jsem teďko jednoho dostal. Já jednoho taky, no. A vlastně nahoře vidíme progres, kolik jsme jich vlastně už dostali. A on ten můj jako drak, nevím, pálí nějak strašně divně. Jako to... vůbec ne tam, kam já mířím. Jako. No on to jakoby, jak to říct, že to prostě spadne, viď, nějak. No jako on to, nahoru. Jako jde směrem dolů vždycky. Jo, jo. A pak jak máš mířit, že jo. Taky se to stalo mně, no musíš trošku nad tím, no. Jinak se to asi nedá dělat. Jinak já si myslím, že musíme asi hlavně ničit ty jejich posty, odkud oni po nás střílej. No jasný, já tady dělám takový ty, tady jako pochodujou s mečem, nebo s nějakou kuší, tak tady trošku dávám dolů. Aha, já teda se, se chytil, skvělý. Já se teda pokouším teda tamhle nějak taky dostat, ale musím trošičku blíž. Jo, je tamhle v dálce až totož. Okej. Už máme polovinu dostaných, nebo udělali jsme polovinu, jo, už. Jo. Nechci se třeba zastavit? Já jsem tady z druhé strany, že to celý jako, jo, teďka taky na něj chci tam. Já musím blíž. Jo, ty jsi tamhle, se mi neukazovala. No, okay, já jsem celý totiž obletěla. Ještě jeden. Máme ho. Co teď? Jo, ještě tady tamhle jeden, poslední, nahoře. No jo, tak musíš dělat taky tyhle ty mrňáky, že jo. Ty myslíš, že taky? Podle mě jo. Jinak proč by tady byli? Těžko říct. Nebo možná, že tady se ještě nacházejí. No dobře, tak zkus ty mrňáky, jak říkáš. Jo, já nemám to. Co nemáš? Ty koule, že nemůžu. Pozor, cože drak je najednou prej hrozně. Ten můj drak prej má strašně málo HPček, takže nemůžu s ním střílet. No, já nemám ty vpravo srdíčka. No právě taky. A v tom případě já nevím, jako co mám dělat, abych mu je dal do toho, no má zase zpátky. Jo, kámen! Máš ty kameny u sebe? Už mu to dávám. Dobrý, tak už je zase vyhýlovaný. Jenom teďko furt koukám, kde je teda nějaký ten poslední týpek, nebo jestli fakt ty mrňáky, tak půjdeme po mrňákách, jak říkáš. Já bych řekla, že jo. Tamhle nějaký jeden týpek. Já možná přijdu přímo k ním, že bych jako jezdil přímo tam u nich v té jejich vesnici. Jednoduše budu jen takhle tady u nich takhle chodit a prostě je zabíjet. Bum, další mrtvé. Ještě někdo tady za rohem, nebo ne? Třeba něco nahoře, nebo... Pá, těžko říct. Tamhle jsou ještě nějaký lidi. Mně přijde, kdyby se spawnovali znova, jo? Mně to taky tak přijde, no. Kde jsou teda další? Já si myslím, že to budou fakt asi ty trapky, co jsme jako teďko celou dobu dostávali. Ale někde prostě ještě musí být jedna, jenom mi řekni kde, tyjo, to je hrozně na prd. Maky! No. Já jsem tady nevím, jak se jmenuje, ale no prostě bez zubka. No. Tak to je jeho holka. Okej, to nás ale nezajímá. Ona tam je chycená, tak ji pak můžeme vysvobodit. To nás nezajímá, teďka nás zajímají ty trapky. Ale víš, jak by bylo super, kdyby si měla, jakože za draka. Jo, super, ale to... Jo, dobře, no tak tam prostě potom zajdem, no. Ona tam je totiž dole v tom, no. Stále nic to neubejvá. Já mi řekni, kde je. Nemám páru, ale je takový blbý, že klidně bych z toho draka zase jakoby šla dolů a... Bojovala sama. No jasný. Já bych tady taky docela rád bojoval sám, ale... jakoby my nemáme nic, že jo. Kdyby jsme měli aspoň meč, tak by to mohlo jít, no, ale ani prd nemáme. Víš ty co, já možná z toho draka slezu. No. Nechám ho tady chvilku, oni si sedou teda po mně. A já zkusím jít dovnitř tady do nějaký tý hlavní jejich bejsky. Okay. Tady nějaká totiž čestka, oni tady mají maso, iron tam je dokonce. You found stolen treasure. Pozor, tak my jsme teda našli ukradený nějaký poklad. To se hodí, jenže oni mě doubou, mě chtějí zabít. Sakra, já chcípnu. Dobrý, zatím nechcípám. Jenom se musím odsud nějak dostat. Oni mě tady zahnali někam, tyjo, to není dobrý. Já nevím, kde by to mohlo. A nebo je možný, že my to celý zničit nemůžem. A jenom jsme měli právě ukrást nějaký tenhle ten poklad a to je všechno. Nechci zkusit teda si ochočit toho draka dole? Jo, můžem, já jsem tady vlezla k ním taky. Stačí teda úplně kompletně dolů, do prostředka a dolů, a tam ona je chycená. Já se na to schválně rovnou kouknu, jestli se to dá vůbec nějak otevřít, jo? Okay. Tady nějaká ta kejvka, okej. Ty musíš mít jejich oblíbený jídlo, aby si je mohla teda ochočit. Aha, a... což jsou ryby. No ono těžko říct u tohohle, protože... Počkej, já se vezmu, išma, co se blbě spavnu tady. Takže ono je blbý, že vždycky ty chceš někam, nebo... já už potřebuju zase to. Já jsem umřel. Jaj. Že já bych někam se dostala, nebo tak, jo. Hele, nějak tam Maky asi přežijí, já se tam v rychlosti dostanu. Kouknu se, jestli tady nemůžu sebrat nějaký meče nebo něco, aby jsme se teda nějak jako tam dokázali obránit něco, nějak prostě cokoliv. No jasný. A v rychlosti jsem u tebe, jo. Já už třeba nemám ty šutry, nemám. Já ti dám, já mám u sebe asi 15 šutrů, protože to jsem tam nabral u nich. Dobře, Maky, už se teda vracím k tobě, bylo to celkem náročný, zase to najít, protože já jsem vyletěl úplně totálně někudy jinudy. Nicméně, sám teda taky se přiznám, že vůbec nevím, jak je máme teda porazit nějak jako jinak, než že bychom prostě slezli a nějak po nich šli teda tím mečem. Žádný meče jsem teda nenašel, což je dost na prd. Okay. Ale, hele, pojď ke mně, tady schválně, pojď tady přistát u mě. Nevím, kde teďko se nacházíš, jo tamhle, pojď schválně ke mně. Já tady si ho nechám hezky tu mojí Makandu sedět a tady máme teda pod sebou právě ty mříže, takže mě napadlo, jak to třeba nějak jako jo, se střílí tam z té zdílálky. Jak to právě tady otevřít, aby jsme se teda dostali právě tam dolů k ní. Ono, co jsem tak koukal, tak tam má vevnitř, má čudlík ona, jo, kterým bychom to asi otevřeli. Jenže to je prostě na prd, protože jak se tam k tomu sakra chceš dostat, když vlastně nemáš jako žádnou možnost se tam jako dostat, žádnou, no. Chápem se. Nevím. Nebo můžeme jít ještě tamhle nahoru do té boudy. Nevím, tady někde něco musí být. Žádný čudlík nevidím, no. No já jsem se dostal jakoby k těm dveřím tady u ní, jo, ale ne, tam žádný čudlík taky není. Jo, právě, no. Nebo něco předtím? Jo, já taky se tady snažím, no. Dobrý, je mrtvej. Nevidím. Právě kdyby nám aspoň dal ten luk a šíp, že bychom to tam jako trefili, že jo. Vidíš. Hele, ale to mě nenapadlo, to je možnost, že by to možná takhle fungovalo. No, jak to? Varek tam, zkus to. To nejde, nemůžu nic. Skrz to nejde, jo. Ne. Hele, tak já jdu dovnitř, já jdu fakt najít nějaký prostě, nějaký luk a šíp, jestli něco najdem. Jestli se něco najde takovýhle, tak to prostě zkusíme a ochočíme si. Já doufám, že to takhle vyjde. Tyhle, našel jsem teda jiný vchod. Teďko se teda dostávám do jedné věže, ve které jsem předtím ještě teda nebyl, jo. Ano. Hele, počkej, tady něco... Dělalo to něco? Nevím. Píš, předpokládám, že asi ne. Já jsem tam jakoby cvaknul jednu páčku, víš. Těžko říct, jestli to něco... já tam u toho nebyla. Dobře. Neřeknu, já jsem tady teďka vybrala taky čestku. Aha, a co v ní bylo? Maso, kámen, jo, tak ryby. To byla tu, co jsem měl předtím, no já jsem to celý nevybral. Dračíku, že já jsem umřela. Ne. Jsme našli nějaký poklad a máme se vrátit za Stoickem, abychom dodělali misi. A ty si vybral kompletně tu bednu? Jo. No v tom případě se můžeme vrátit zpátky a máme asi misi kompletní. No to byla tahle bedna, no. To je ten nějaký ukradený poklad právě od těch pirátů asi. No tak se asi vrátíme zpátky a zkusíme to teda asi odevzdat. Já se ještě podívám za ní, jestli si ji neotevřel nebo něco. Nic, viď. Hele, maso ne, ale rybu jo. Jak má ten jazyk vypláznutý, to je hustý. Je maximálně vodítkem. Ani vodítko na ní nemůžu dát. Nic jo. Já mám úplně 100 chutí prostě si dát game mode a otevřít to. Prostě mám hroznou chuť na toto udělat. Mně teďko napadla jedna věc. Dej return to Berg. Ten, takový ten trichtýř. A on ti to portne jakoby, ano, do toho základu. Já to vím, když jsem to zkoušela, když jsem tam byla. A vlastně takhle se nemusíme vracet zpátky. Tak či tak, my tohle ten poklad teda máme donést tomu Stoickovi. Kdo je ten Stoick? Je ten nahoře ten týpek? Jo, to je zase, no. Já totiž už si nepamatuju zase, jak se jmenuje. To je zase, bude v té hlavní, že jo. Jaj. A já nevím, jak se tam teďko máme dostat, když se ty draky. Tam dojdem, no. Ha, počkej, oni se vrátili, sami o sobě. Tak dobrý, já už to se teďko lekl toho, že fakt budeme muset to nějak pořešit, ale čítově, jo. Díky bohu za to, že nemusíme. Takže tamhle teda hlavní hala, tak já doufám, že to teda bude v pohodě. Maký už tady teda dávno je. Já jsem to teda nemohl skoro najít. Stoick, jo tady ten, jasně. Jo, máme. Jo, počkej, on už to teďko zase to tady, co říkají nějaký jako v fouzovkách příběh. Nicméně nám se zatím nic nestratilo, nebo u tebe se něco ztratilo? Ne, já mám věci? Všechno. Já taky mám právě totiž všechno. Možný je to, že vlastně ty věci si necháme a možná... Stoick token jsme dostali. Teď je teda ten další token. Jaká stavba? Jo, tady. Jasně, to je jaký ten český překlad v Minecraftu, no. OK, získali jsme teda ten token, což je super. Já jsem se koukal, cílem celé hry je získat 9 tokenů. Takže nám zbývá ještě 7 tokenů, což si myslím, že bude úplně v pohodě jako zvládnutelný. Nicméně, tady to dneska ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like, snad příště to nebude tak chaotický. No, uvidíme, jak to dopadne. Tak se zatím mějte. Čus. Čus.